Tati, přece ho nenecháš jen tak ujet. Co když způsobí nehodu? Může někoho zabít, třeba i děti. Tak co bude? Tati, to háj. Kobra volá centrálu, pošli sem posily, zatím se ho budeme držet, konec. Jasně. Zatracení. Bohem, ty jsem kozmatiky. Ne, na tu tě dovezu na chlupce. To je pivo, ne benzín. Já se na tu matiku moc neučila. O tom si promluví. A vy jste oba v pořádku? Jo, v pohodě. Znáš mě jako vždycky. Ty smrdíš, fuj. Jo. Simire, prosím tě. Ne. Simire, čím to... Jo, smrdím. Hele, zjistil jsi něco nebo ne?